Novém náměstí byl ve čtvrtek 1. prosince slavnostně rozsvícen vánoční strom. Šansonovým večírkem za klavírního doprovodu potěšila štětské posluchače Ester Kočičková. Dobrý den, vážení diváci. Třetí adventní svíce již hoří a kabelová televize Štětí vám přináší již 49. zprávy roku 2016. Vítejte u jejich sledování. I když v okolních městech byly postupně na první advent rozsvíceny vánoční stromy, Štětí se nenechalo ovlivnit a zůstalo věrné tradici. A termín tohoto příjemného setkání nechalo jako každoročně na datum 1. prosince. Nové náměstí ožilo vánoční atmosférou a lidé nasávali vůni nejkrásnějších svátků v roce. Je čas adventu a jako již tradičně jsme se sešli na Novém náměstí při příležitosti rozsvícení vánočního stromu. Štětí má již několik let slavnostní rozsvícení vánočního stromu v centru města spojeno s 1. prosincem. Lidé si na tuto tradici zvykli a setkávají se na Novém náměstí. Podloubí vždy vyrostou stánky s nejrůznějšími výtvory a dobrůdkami dětí ze všech mateřských i základních škol, základní umělecké školy a mateřského centra. Pestrou prodejní výstavu doplňují farmářské trhy a z pódia jsou slyšet vánoční melodie. Na Novém náměstí to prostě žije. Hele, děti. Vážení občané, jako každý rok 1. prosince se scházíme zde na Novém náměstí, abychom rozsvítili náš dětský vánoční stromeček. Takže to pro jistotu odpočítáme od 5, můžete klidně počítat se mnou. Je pozor, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Povedlo se. Dobrý večer, dnes byl rozsvícen slavnostně vánoční strom. Jaké byste přednesl přání lidem do nového roku, nebo na Vánoce? Aby byli k sobě hodní a nevymýšleli krávoviny a aby se žilo dobře. No, aby byli šťastní a... A nevím, aby byli hlavně zdraví. A vy řeknete nám něco? Já to samý, ale. A nepřidáte ještě něco malinko? Já nevím, ale já bych řekl to samý a víc asi k tomu nemůžu dodat. K Vánocu a k Novému roku. Hodně dárků, hodně drahých dárků. A to je asi všechno, já prostě chci jenom drahý dárky, chápete? Tady hlavně o tu cenu. Ne o to, že jsou slásko, ale o tu cenu. Prostě nejde o dárky, jde prostě o to, ať máte rádi a jste hodný na svoje děti a nepijte ten alkohol. Děkuju moc všem, budu tady celý večer. Já když to vidím okolo, tak si myslím, že hlavně to zdraví a úplně všem. Děkuji. Já si myslím, že to si zasloužíme každý. A vy? Taky hodně zdravíčka všem. Děkuju, nashledanou. Tak určitě, aby byli na sebe lidi víc milejší a hodnější, než jsou dneska, protože v současném světě se mi zdá, že roste víc agresivita mezi lidma. Jestli se to splní, to je ukázka. No. Strašně se mi tady ve Štětí u vás líbí. Na svátky po celý rok a jsem strašně šťastná a všem děkuji za ochotu, za pomoc a za lásku. To přeju k Novému roku všechno nejlepší. Městu Štětí. Děkuji. Lidé se setkali, popovídali, něco dobrého ochutnali, ve stánku koupili maličkost pro radost a určitě alespoň na chvíli zapomněli na předvánoční schon, který každoročně všichni prožíváme. Rádi bychom vás upozornili na celostátní změnu jízdních řádů, ke které dojde v neděli 11. prosince. Ta se týká i autobusové a vlakové dopravy Ústeckého kraje a přináší i řadu novinek platných až od roku 2017.
Nové možnosti pak na Podřipsku přinese propojení dopravy Ústeckého kraje s pražským integrovaným systémem. Českomši vánoční Jana Jakuba Ryby v podání Lečického příležitostného sboru a orchestru pod taktovkou Jakuba Kydlíčka si budete moci vyslechnout v sobotu 17. prosince od 13 hodin v multifunkčním centru psychiatrické nemocnice Horní Beřkovice. Dobové vánoční tržiště, tradiční sled andělů a mnohé další na vás čeká na 16. ročníku Úštěckého adventu. V sobotu 17. prosince od 9 hodin v centru města Úštěk. Florbalový oddíl Igrájci SK Štětí zve všechny příznivce tohoto sportu na vánoční florbalový turnaj mužů, který se jako vždy ponese v přátelské atmosféře. V sobotu 17. prosince od 8 hodin a 30 minut ve sportovní hale Vyšší odborné školy a Střední školy Štětí. Kulturní a informační zařízení města Štětí si vás dovoluje pozvat na tradiční štěpánskou zábavu. Poslechu i tanci bude hrát skupina Baťa a Kalábův Něžný být. Neděli 25. prosince od 20 hodin ve Velkém sále kulturního střediska Štětí. Městská knihovna Štětí upozorňuje všechny své čtenáře, že bude v období od 24. prosince 2016 do 1. ledna 2017 uzavřena. Otevřeno bude opět 2. ledna 2017. O tuto dobu bude automaticky prodloužena doba výpůjček. Svými neotřilými šansony se ve středu 30. listopadu představila štětskému publiku česká zpěvačka, textařka a moderátorka Ester Kočičková. V malém sálu kulturního střediska okořenila svůj komorní recitál vtipem za klavírního doprovodu Lubomíra Nohavici. Černá orchidej, květy plné jak poslední tvá sklenka, černá orchidej. I v předvánočním schonu si občané našli čas a přišli si poslechnout ve středu 30. listopadu šansonový recitál s bohatým doprovodným slovem a zcela bez patosu. S Lubomírem Nohavicou jsme se dali dohromady v kdysi proslaveném velmi jemném klubu rádia Limonádový Joe v Praze, kde jsme dělali takovou barovou dvojici a tak jsme hráli takové barové písně Jaroslavy Ješky a jazzové standardy, až jsme začali dávat dohromady vlastní repertoár. Ester Kočičková v roli zpěvačky i textařky společně se zpívajícím skladatelem a klavíristou Lubomírem Nohavicou tvoří téměř 20 let pozoruhodnou autorsko-interpretační dvojici. No, měla jsem toho plné zuby, protože jsem vychovávala řeznice a pak zase ještě prvňáčky a není to tak... No, já jsem vždycky chtěla být herečka nebo zpěvačka, takže když se naskytla příležitost studovat konzervatoř ještě tak hodně pozdě pro mě, tak jsem se samozřejmě vrhla radši na to herectví. No. Jsem ráda, ale kéž bych mohla zpívat lepším hlasem než dneska, protože opravdu poslední dobou jsou všichni kolem mě nachlazení a chraptí a nedá se ubránit v podstatě. Jo. To by člověk musel prostě být doma zalezlej a jet jenom na koncert, a to já nemůžu. Že? Takže hodně mě to baví, hlavně mě spíš baví ještě psát si ty texty a potom, když se zadaří a je třeba příjemné publikum, jako bylo tady, byť teda bylo málo lidí, tak bylo moc příjemné, tak je to veliká radost. Stejně přijde ten, co z jiných cecek, jejich komorní recitál můžeme doporučit všem, kteří si od šansonu neslibují jen patos, ale ocení i vtip. Občanské sdružení Chcebu spořádá pro své spoluobčany během roku spoustu zajímavých kulturních a sportovních akcí. Tou poslední byla v pátek 2. prosince Mikulášská nadílka. Pro děti byla kromě čertovského mlsání přichystána spousta soutěží a her, při kterých se vydováděli se svými rodiči.
Mikulášskou nadílku si v sobotu 3. prosince užili i děti v Počepicích. Ty měly navíc zpestřenou soutěží o nejlepší masku andílka, čertíka a Mikuláše. Připravena pro ně byla i čertovská diskotéka, dětské soutěže a samozřejmě nejvíce očekávaná mikulášská nadílka. V týdnu od 19. do 25. prosince připravilo Městské kino Štětí promítání dvou filmových premiér. Aby zachránil pobočku, rozhodne se vedoucí firmy uspořádat velkolepý vánoční večírek. Ten se mu ale vymkne z rukou v americké komedii Pařba o Vánocích v úterý 20. a ve středu 21. prosince od 18 hodin. Manžel na hodinu je pokračování mimořádně úspěšné české komedie a diváckého hitu z roku 2014. Další osudy čtveřice kamarádů, bývalých hráčů vodního póla a nynějších hodinových manželů můžete vidět ve čtvrtek 22. prosince od 18 hodin. Městské kino Štětí upozorňuje své návštěvníky, že v období od pátku 23. do neděle 25. prosince kino nehraje. I v mateřském centru v Žabce jsme se letos pustili do malé mikulášské pro děti a jejich rodiče. Na programu jsme měli soutěže a ty nám přiblíží má druhá kolegyňka Čertice. Takže jsme si na dnešní odpoledne pro dětičky připravili spoustu soutěží. Přivítali jsme dvě malé čertice, které celý program provázely. Nakonec i k nám přišel čertík s Mikulášem a andílkem a dětem jsme rozdávali balíčky předem připravené. Na 21. prosince jsme si pro maminky a jejich děti, které nás navštěvují celý rok, připravili již tradiční posezení pod vánočním stromečkem, kde si malé děti rozbarí dárečky, které nám přinese Ježíšek sem do mateřského centra a hračky zde zůstávají pro všechny děti. 21. se s vámi rozloučíme a sejdeme se opět 2. ledna a přejeme vám krásné Vánoce! Žáci ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Štětí se ve čtvrtek 1. prosince zúčastnili v Lovosicích okresního finále ve florbalu. Ten byl určen žákům 6. a 7. tříd a celkem se jí účastnilo 8 vítězných týmů litoměřického okresu. Velkým soupeřem byla štětským hráčům základní škola Havlíčkova z Litoměřic. Po závěrečném zápasu byl stav 1-1 a tak došlo na nájezdy. Rozhodující gol vstřelil při 6. nájezdu Břetislav Kavka a pohár za 3. místo tak putoval do Štětí. Informací z florbalu se s vámi rozloučíme. Užívejte předvánoční čas a budeme se těšit u příštích zpráv opět na viděnou.